Ahoj paření, zdraví vás Orda z pařenského ráje, vítám vás u 10. jubilejního gameplaye, let's playe z Cyberpunku, samozřejmě 2077. Já se jenom zkontroluji, že mi běží stream, že je všechno v pořádku. Vypadá to, že jo. Takže já bych nastavil generování paskoinů. Můžete zkusit své štěstí v paskoinové loterii, vykřičník ahoj. Můžete získat 10, 20 nebo 50 paskoinů a pokud jste členové, máte šanci mít i kolotoč. Minule si ho vytočil Karel, 100 paskoinů jsem mu přičetl. To se vyplatilo. No a jinak budou fungovat interakce, na konci streamu budete moci i tuhletu část, co odehraju v ohodnotě, tak se vám to líbilo. Tak já vám přeju hezký večer a dáme si intro. Tak jo, ahoj, já vás ještě jednou zdravím, vítám na tomto streamu. Konečně v Cyberpunk židle. No, tak už jsou kompletní. Tady mám vlastně od tačky obraz, tam mám postavičku, něco si i vytiskneme. A čiltovku, židli, pařbu. Co víc jsme, no samozřejmě pařany, jo, ten je nejdůležitější. No, takže mi nic ke štěstí nechybí, doufám, že ani vám. A pustíme se do toho. Já jsem si myslel, oni to psali, že vyšla 1.12 verze, ona asi vyšla ale na PC. Na konzole to chvíli trvá, takže budeme hrát furt 1.11, ale to nevadí, my to máme hezké rozehraný a zároveň i něco tiskneme. Můžeme se podívat, jak to vypadá. Dal jsem tisknout tentokrát tematicky ze Cyberpunku na 3D tiskárně, ale to prostě hrozně dlouho trvá, to je až do 1 do rána. A v podstatě nějakých 5 hodin se stavělo jenom lešení, to základní. Teprve teď se začaly stavět boty, takže moc toho neuvidíte, ale ukážu vám to. Aspoň takhle. A se zvenčím. Jo, tohle to je jedna bota, a tohle je druhá. A ve finále to bude bojovník, jak v tom Cyberpunku jsou takový, jak to, jako fightři, tam jsou vlastně i takový, že se za prachy dá jako bojovat v aréně a tak. A oni mají ještě na sobě to VR-ko, ale jsou to přímo ty postavy z Cyberpunku, ta postava, jo, nějaký fight bojovník. Takže tohle to si vytisknu, vypadá to moc pěkně. Na kanálu Scopman TV se, když tam můžete pak podívat, tam je odkaz, jak ten model vypadá. On ve skutečnosti byl daleko menší, to by byla takhle malá postavička. Ale já jsem si zjistil, který software dokáže editovat ty modely. A já jsem si to trojnásobně zvětšil. Takže to budu mít asi takhle velký. No. A ještě jsem to v tom softwaru dal i opravit. Takže on dokonce, jo, tím jak se to zvětšil, tak nějaký takový, aby to bylo vyhlazenější, takový, tak to ještě i opravil. Takže by to mělo být v cajku. Dal jsem jemnější tisk a mělo by to skvěle vypadat. Tak uvidíme. Ke konci streamu, nebo na konci streamu se na to podíváme, protože už tam bude vidět toho daleko víc. Kdybyste to jinak chtěli pozorovat, tak já vám to můžu poslat do chatu, kdo neví. Jo, a můžete to zkoumat. Já pak to udělám zrychlený video, takže to během minuty vyroste celá postava. Jo, ale to má čas. Takže teď bychom se pustili do hry. Tohle si nechám puštět na pozadí, protože to budu pozorovat. Tak. Takže dneska to bude do 1 do rána. No minule jsme tiskli Lara Croft a skutečně ten stream byl 4-hodinový, dvojnásobně dlouhý, než máme standard, protože všichni chtěli, ať skončím, až bude dotiskla. Takže dnes bych měl skončit, až to dotiskne, to bude v 1 ráno a to se mi teda jako fakt nechce. Jo. Takže
pak to můžete dokoukat, jo, v jednu. Já se asi přestanu potom, nevím, možná, já půjdu spíš po jedný spát, no. Ještě něco tady mám na práci. A rozhodně do jedné hodiny hrá Cyberpunk. I když je to potom, nemám v úmyslu, nepřinučí to mě. I když mě to baví, no, ale to se jo. No, tak dáme pokračovat. Rudo, máš tam napsáno, že se generuje měna Vaškoň. A to je správně, protože to je kanál Skopin TV a tam je jiná měna, tam je Vaškoň. Jo? A na kanále Pařanský ráj je Paškoň. A na Skopin TV je ještě jedna měna, je tam i Relaxkoň. To je, když dělám ASMR streamy, ale ty zas tak často nedělám. Spíš v létě tak. A Relaxkoň jde přeměnit na Vaškoň, ale Vaškoň si na Vaškoň nepřeměníš. A co si za ty Vaškoňy můžeš koupit? Třeba knihu básní, toho básníka, který čtu na, recituju na ASMR streamech a můžeš si koupit dokonce 3D model třeba Larry Croft za Vaškoň. Jo, Vaškoňy se generují i při mém vaření na Skopenty. Když vařím živě, tak si taky vygeneruji zdarma Vaškoň. Takže jsou tři měny. Vaškoň, Relaxkoň, Paškoň. Chápeme? Takže tak. No. A já mám telefon. V, how you doing, honey? Listen, got a golden opportunity for you. Word on the streets that when Waco says golden, it's usually a turd wrapped in crepe paper. It's a sticky situation. Dostanu nějaký kšeft. Jinak gratuluju k výhercu, koukám Jarda 24 první, má 50 pašku, to je skvělý. Jardo, já tě asi zatočím. Aby ti to přineslo štěstí. Co tam je, modleme se, tam není bankrot, je to 100 paškojů! Jardo, teda ty si to vyhrál. Skvělý. The perp been proven guilty? Připíšu po streamu. Do I look like a criminal prosecutor to you? Nebo ti to připíšu hned, já tak zapomenu. I'm not a beat reporter neither. You want the job or not? Beru. All right, I'm in. Good. Client will be waiting for you by a car at the corner of 6th and Brandon. Huh? In a car? Client wants to tag along. Be there in person when you put a bullet through the guy's eye. Good luck. Dobrý, máme zápis z deníku Hříšník. Máme se setkat s Takemurou. Uh-huh. Je ten Japončík takový. Yeah. I know. I heard. Mě zase volá tady ten systém. I'm sending the coordinates of a vehicle that went dark near to where you are now. Thanks. I'll try to find and reset. Já příště si vždycky flocnu do ruky, ono to nosí štěstí. Když jsem to nedělal, před minulé byl bankrot. A to musím takhle dělat. Já si zavolám auto. Nebo motorku. Nebo motor. Díky za odběr. Zajímavé, jsem dostal odběr na Twitch, ale na Twitch teď nestreamuju. Teď místo toho jede stream. Na Skopin TV, ten tisk, no ale potěšit. Tak, co pak to máme, bouchačky, ty já nechci. Jo, tam byla skrýš, aha. Já si tam můžu do té skrýše na motorce ukrýt věci. No, to teď nepotřebuji. Yeah.
Dobře to ubrz dělá. To je hrozně živá ta motorka. Tím, že je jako menší než auto, tak se s tím dá jezdit jako i na v teréně, kde bych si s autem třeba netroufil a tak. Tady mám dost širokou silnici, ale jakož já často vždycky přejedu nebo něco dělám, ta motorka mi přijde bezpečnější. Když se tvrdí, že motorkáři jsou dárci orgánů, což je asi jistě pravda, ale to je to, že to nejspíš neplatí. To bych se s autem netroufl, jezdit po chodníku. Zase jsem přejel. Jedeme. To tak zastaví. No už nechce je? To je pěkný. Tohle se prodává. Za 22 tisíc. A to teď nemám prachy. Koukneme se do toho inventáře. Nebo spíš na úkoly. No. Teď budeme dělat tohle. Staří známí. Sice je to hlavní úkol. Pak zkusíme nějaký vedlejší. Já už asi mám vystoupit. Tam nechtěla je? Jsou kola. Se něco stalo. Počkáme, uvidíme. It is good to see you, B. Seems pretty secluded here. It is appropriate for such a secret meeting. Friend you mentioned here? Oda? He should be here any moment now. Willing finally to give me the spec on him? He's Hanako-sama's bodyguard. Hanako Arasaka's? From the Arasaka, carrier at Anchor in the Bay? Saburo's daughter. Yes, and if he believes you, we'll next meet with her. A jsi si jistý, že mu můžeme věřit, tomu tvýmu kámošovi? By to nebyl nějaký bonzák. Yes. Convincing. Very. I have nothing to lose. Is that better? Worse, because I got plenty to lose. Hmm.
By car, huh? A good sign. He is usually camouflaged. A on přijel limuzínu, no. To není úplná limuzína. To není tak dlouhý. Nějaký Japončík zase. Bude se to tisknout zhruba do jedné do rána, no. Dlouho. Takemura-san. Oda. Is this her? Your thief. She's my witness, B. Can speak for myself, you know. So speak. I have been told you know things. Yorinobu uškrtil svého otce. There. So what happened? Yorinobu strangled the old guy. Silence. Not one word more. You will bring death to your door. But it is the truth. Hanako-sama must hear it. My one concern is to keep her safe in this city forgotten by the gods. Is she in danger? Now? No. Yet during the parade, most certainly. To dohráme do konce ještě. And you dare to worry about the silly parade? Fool! Correct. But you can't ignore the truth! Correct. Unlike you, I have not yet failed to keep my oath to do my duty. You will regret those words. The only thing I regret is that I came here to meet you. There is a price on your head. I do you. Sorry, but this gonna take much longer. I do you a favor now by not cutting it off and taking it straight to Yorinobu-sama. What would you do now, were you in my place? I do no favors. I would deliver you a head. Pomůžete nám nebo ne? Jste to začal hádat akorát. What? Zbytečný tlachání. He killed his father to seize control of Arasaka. Gonna take an interest in this or not? I will not, but I will let you leave this place, this city, unharmed. If I see either of you again, I will not be so lenient. Be very careful, my friend. We are all so far from home. Na něj jdu podívat, než odjede. Good fucking riddance. 1 hour Arasaka whack job is already plenty. Well, tak jsme to aspoň zkusili, no. We tried, yes, and obtained something useful. How do you figure that? What Oda said. They returned to Tokyo after the parade. Do you not see the parade? It is our chance, perhaps. If, somehow, we can get to Hanako-sama. We must do a proper reconnaissance first. We'll need a precise map of Japantown. Hold on. It is your turn to call on friends. Do you know a fixer who could help? No, just the fixer, Dave. Wakako Okada runs a pachinko parlor on Jig Jig Street. We must pay this woman a visit. Will you join me? Yes, sir. Yeah. Sure. Musím. Co kdybych mu řekl, že ne? Game over. In response to increased gang activity, the mayor's office has raised the public threat level to red. Residents of Arroyo Street. What is this name? Just a night city name. Ensure easy access to protective. Beware, you mock me too often. Closed until further notice. What's next for Pacifica?
The district, formerly designed as an oasis of luxury, you all right, girl? A den for yes. Why is that under concern? So does that, huh? Recently expressed interest in the purchase of Pacifica property. Have shared interests, you and I. Or have you forgotten? Certainly not. Good, because catching lead in Night City is easier than catching a cold. Euro dollar. And I need you alive. I am alive and well, as you can see. But it's you should worry about yourself. Any idea what's going on at Arasaka? Only what I can surmise from what I see on TV. You know about his puppets, grinning at the cameras, and insist that everything is under control. But the wider the spy, the bigger the lies. On když mluví, tak to zní skoro jako echo, ale je to jenom on, ona mluví normálně, takže u mě chyba není. Má nějaký ten mikrofon. On je celý nějaký robotický. Zdravím Jakuba, ahoj. Přečetl jsem ti paškojny nějaký, nebo nějaký. Něco jsem ti přečetl. Jsi z toho. Máme najít nějakou kliniku. Prstňákou. Welcome to today's local news on N54. I'm Jillian Jordan. Je silnice, takový sklon do vejšky. Bordel. Holografický strom, protože normální už skoro chcípli. Kam šel ten Takemura? Máme, on šel do té kliniky. Se podívám na děvčata. Nějaká vojanda, jo. A průhledy mě nezajímají. Jsi mi ztratil? To není moc dietní. Zdravím. Ahoj. Tady je. Bude taky mura. It's a good thing you answered. I could probably use your help. Now, I may not be good with names, but I do have quite a turnout for faces. Can we meet? Where have I seen yours before? On the TV. Very unlikely. Just tell me when and where. Hideshihino! I don't know how good it is to hear that. To by být, když mluví tři lidi na jednu. A já jsem čtvrtý. Hideshihino, the late night comedy host. It's a long story. Just hurry over. I'm here. Can you still do your famous better bugger up? No. Kdo seje vítr, seje bouři. Ne, seje vítr, sklízí bouři. To bys vám pak mohli dát jako vedlešůko. Tak, já s tím pokecám, pojď. Zase nějaká herna, to jsou samý herny. Je hezká budoucnost. Nějaký sumo zápasný. Guests. Co čte ta baba? Well, who do I spy but V, in my humble parlor, no less. Okako, long time no see. So what brings you here?
and your charming friend is? Díky, Jakubu. Jakub darovalo 20 korun českých přes Superchat, Rudo. Namaluji ti tu sošku Larry, pokud chceš. Ne, to já se namaluju sám. Ale děkuji za nabit. Ale jestli chceš, tak si jednu Laru můžeš koupit. Už je v merči na prodeji. Za Vascoin. Ha, a true gentleman. Ha, oh, shame only that he's being hunted by all Arasaka's tin soldiers. And you, V, bring him to my door. Give me one reason why I shouldn't notify the proper authorities right away. Eddie's is why. Always about Eddie's with Kako. You want to make him, we got biz. Doesn't get any simpler. So tell me, and mark well, I still have my phone at hand. Průvod v japonský šatě. Začneme tím dluhem. To dáme. Let's start with the Eddies you already owe me. Sandra Dorset job. Weren't in any rush to collect before. Surely you can wait a little longer. B, now is not the time. Tell Okada-san what we come for. Need intel on the parade that's scheduled to come through Japantown. So it's Arasaka again. What I fail to understand is, why come to me? Did Mr. Deshawn not come to the phone? Já pak nějaký 3D modely dám za Paskojny a zatím jich moc nemám, tak to je zatím za Paskojny, to je tam se tisknou na tom kanálu. No. Ale časem. Got your finger on the hood's pulse. Know everything. Parade honoring Saburo Arasaka. You're prepping in some way, no doubt. Won't see me dressed in mourning. 今なんて? But the rest is true. Everything's on the shards. How much does this cost? My pockets are empty. Clearly. My gift to you. It's free. Okada-san, what is free often proves most costly. Gonna take them or not? Zadarmo. Jestli to dává zadarmo, tak si to vezmu. For free. You sure? Got my reasons, but patience I got none. Tak dám mi to nebo ne? For free. You sure? Já ji budu tak dlouho vytáčet, až řekne, chtěl jsem ti to dát zadarmo, ale teď ti to dám za auto. Jo, tak co? Já to vezmu. Tak asi to dává zadarmo. Japantown. Whole district is to be sealed off for the parade. Dashi platforms, the main attraction. They'll fly this way, high above street level. Along the parade route, balconies, footbridges, and vantage points affording good views. Jsem si všiml, že Karl si tam zjišťoval stav Vascoinu a napsal mu to, že má nulu. To jsem koukal. Here. Got no idea about security, but given recent events, expected to... Kolik může stát výroba? Já to ještě pořádně počítal. To víš, že elektřinu to žere, nějaký materiál a čas. A nejlevnější model se dá koupit za 1000 vascoinů. They use the city CCTV to observe everything. Main access point here. It's an old automated control center. If you ask me, most useful by far. Městička na šroubky. To se vyplatí. Pařanská. Lara je teda 10x dražší. A to je velký model, tak složitý. To tiskne 12 hodin. Díky, Vokadu. Thanks, Vokako. We appreciate this, Okada-san. Jak jde hubnutí? V podstatě začínám pořádně až v pondělí. To mi začíná dieta práci. Jsem si nastavil redukční dietu. Ale už jsem jako pár dnů už jsem se rehabilitoval.
jsem se připravoval na to postupně, psychicky. Have some outstanding biz to settle. Remember Sandra Dorset? I don't forget such things, V. No to náplní, že je levná, no tak stojí 500. Go see a Ripper Doc. They'll weave you a dermal imprint that will enable smart gun compatibility. A u těch složitých modelů to lečení má stejně materiál jako samotná socha. To se nám vlastně 5 hodin stavilo jenom lešení. Což je spousta vyhozeného materiálu zbytečně. Willing to bet nobody knows Westbrook like you do. My husband's new Westbrook, yes. Each of them very high in the tiger class. Rude Japantown. What did they do? They did what made the best eddies. Gave them the most pull, sold sex and black market tech. Hledám rozparovače jménem Prsták. Prej to umí dobře s ženskýma. I'm waiting. You wanted to say something? Ripper Doc, called Fingers. Oh, I do not recommend him. Slippery type, questionable methods. Je to slizoun. Tak už je mi jasný asi proč. Protože si prsty vždycky naslyní. He has a clinic on Jig Jig Street. Works mainly with the local joy toys. Kolik žes měla manželů? Ona je taková nějaká uchylá. Can't help asking. How many of those husbands did you have? 5. All went before the time. Terrible family. Umřeli předčasně. Oni radši umřeli totiž. Než s ní být. Have to live somehow. For my 9 To je případ, ale ta ženská, ale to. Už vám se dokecali, ne? What is it? Ještě si musím? Tak možná to. Willing to bet nobody knows Westbrook like you do. My husband's new Westbrook, yes. Each of them very high in the tiger class. Rude Japantown. What did they do? They did what made the best eddies. Gave them the most pull, sold sex and black market tech. To jsme kecali? Už asi s ní nemusím kecat. Švím dost. Báječná vyspělá ženská. Ty jsi s ní taky něco měl, že jo? Já si to myslel. Ona to měla asi s každým. Se mnou teda ne. A já se nedivím. Když se na sebe podívám do zrcadla. Stay safe, girl. You as well. Until next time. Teď to malinko kouslo. Jo, jinak já to hraju, já jsem si to, to přesunul na externí disk. Mám to připojen do PlayStation 5, ale já hraju to s externí. Možná to byl ten důvod toho kousnutí malinko. Ale jinak šlape to dobře. Dokud není update na next gen, nemá smysl to mít asi. Na SSD disku. Řekl, že to zkusím, si to pošlape a je to dobrý. Přesunul to tam jde, protože se to, se to chová jako PlayStation 4 hra. Já mám málo životu, píchni si. Já jsem pak střílel trošku shaderem, protože jsem si koukal, kolik mám životů. Tak a mačkal jsem střelbu na slepo. Bych si posichroval, že mě nezabil.
pokračovat. Kdo? Tam. Tak granátek! Je blízká. Já jsem přetížený. Tak budeme rozebírat věci. Vlastně mám toho moc. Já musím si nějaký atribut na větší nocnost aktivovat. Tady můžu vylepšit už něco. Kde zvyšuje nocnost? Je tady něco, co tady přímo? Rychlé hackování, prolomení chladného. Technická nocnost. Tělo možná. Tělo, reflexy se taky hodí. Technická zdatnost, ať mám všude 6, aspoň inteligence. Tak, teďkon mám ještě nějaký perky. Mám 6 perků, to je úžasné. Jo, tohle je dobrý, to se mi zvýší poškození. Pak vylepšuju tu daný úroveň. To už mám maximálně. Když je to zlatý, tak už to víc vylepšit nejde. A tyhle ještě můžu vylepšovat. No to jsou útočné pušky. Já bych mohl ještě vylepšovat. Ještě mám sečný osobní zbraně. A to je v rámci zbraní. Co tam máme ještě? Tělo. Tady by mohlo být nějaká nosnost. Maximální výdrž, to bys taky hodila. Regenerace. Nosná kapacita. To už mám na maximum. Stejně mi to nestačí. Poškození pádem. Tak často nepadám. Životy se hodí. Regenerace. No. Já to dám, aby se mi to pak větvilo dál, tak to stejně asi budu potřebovat. Tak. Něco jsem tady nastavil. No. Tak jsem to vyplácal. A teď ten inventář. Že budu mít nějaké lepší věci. Jo, to má daleko větší zbroj. Ale potřebuji úroveň 14 postavy. Tu nemám. Když mám lepší, tak tu druhou rozeberu. No. Tohle je epická, ale tahle má zase... No, nemáte teď. Zbroj má větší, ale jinak. Tak já to rozumím. Tak úžasný to nebylo. Tohle je pěkný. Tohle je úplně shit.
tyhle boty jsou lepší. Speciální. Jo, to jsou ty obvazy, to ne. Tak. Teď se koukneme na boukačky. Na nože, sečný zbraně. Tahle ta je dost slabá. To vidím na ceně, když to má cenu nějakých 50, tak to je prd. Tenhle nůž, to je základní, ten se asi dá se rozebrat. Není žádný super nůž. Teda. Katana. Tahle je dobrá. To se vybavím. Tahle je shit. Máme si tam katanu. Tak, teď. Budu koukat asi na cenu, když to bude mít nějakých 50. Do stovky, tak to rozeberu. Bych se mohl od nějaký kus od něčeho nechat. Bych měl vždycky. Tam mám několikrát tu stejnou zbraň, tak to nepotřebuji, že jo. To musím udělat, abych se udělal místo, nebo to jako. Je nějaká slabá úplně. Má cenu s tím střílet vůbec. Tak a teď máme tady stejný, tak budeme rozebírat ještě stejný. To je tady tohle taky stejný. Dobrý. Tak myslím, že fajn. Co jsem si tam ještě jinak vybral? No, to bych mohl mít tuhle bůchačku. A tahle je dobrá, taky epická. To nechám. No. Kyberware. Dá se něco nainstalovat? Se nedá. To bych musel jít k tomu, co tam dělá ten chirurg. Ale tak časem mě vylepší. Teď bych se to uložil. Aby se mi to zůstalo. No a máme trošku vylepšenou postavu, malinko. Půjdu tam s katanou. To se hodí, to je interiér. Na blízko boj, kdyby něco. No. Oh, gracious creature, and benign, don't turn off the light. Visiting to the element of pure, us who the world with the bloody stain imbrued. If for a friend the king of all we owned, our prayer to him should for thy peace arise. Sounds like paradise. Nějaká svetlana nebo co? Je někam odneseme. Ty už to máš projet třikrát a po každé to je jiný konec, jo. To je pěkný. A vidíš, tak aspoň víme, že se to dá hrát několikrát. A vždycky to přinese zajímavý zážitek. To mám rád, když ty hry mají víc konců a tak máte možnost se nějakým způsobem ovlivnit.
I must really want to talk to Evelyn. What would you do? Hello? There's a line. Nuh-uh, you ain't cutting. Sit your ass down and wait your turn. Hey, look in the mirror. What are you even doing here, Judy? Same thing as you. Looking for Evelyn. How'd you know to look for Evelyn here? Got friends at Clouds. Word spreads out of there quicker than the clap. Meaning? Já jsem to prodal do Alzaboxu. Told me what you dug up, so here I am. Tam se dá jenom vyzvedávat, a se nedá prodat. You talked to Fingers yet? If only. He's harder to get in to see than the best docs in town. Co to tam má? We're gonna be here forever. I just know it. Maybe you could talk to those girls, see if we can cut in front. Why me? I don't think they like me. Just give it a shot. That or come up with something better. Think Evelyn's being kept here somewhere? On the one hand, hope she is, because I want her back fast. But on the other, hope to God, no. Because who knows what that sick fuck could have done to her. Ten je nějak zkreslej. Fingers, where'll I find him? He's operating on somebody right now. Been in there for ages. Shouldn't be much longer. Don't hold your breath. Můžu prodat, jo, vidíš to? Ani nevím. Especially when he collects payment right after the procedure. Počka, dobře, počkám. Čas. Počkáme, zaplatíme, počkáme. Fine, fine, I'll wait. Budeme čekat. Máme čas. Uvidíme, co se stane. How about now? Wait, something's wrong. Can't see nothing but a blur. Faceplate's previous owner had a longer face than you. Edges are stretching your optic nerves. Finally. Don't worry. Let's just hope 3 hours of sitting on our asses hasn't meant the difference between life and death for her. Eventually. We going in? Tady nechám ležet teď. Ty vole. Jsem... Se chudá klepe, ona se fakt předávkovala. To není normální, chudá. Musíme rychle odvízt na kliniku nebo... Eurodolary, hele, čorneme to, nekouká se nikdo. Tak. Na to ukradne. Ježiš. Yes, hello. Co mu ukradl nůžky aspoň? Co takový kleptoman totiž? Need a minute of your time. A minute? That's all? Shame. Co to? To je tetování, ty pusinky. Můj ty bože, to je chlap. Ze zadu to vypadalo jako ženská. You tiger claws? As far as I know, I'm all paid up. We're with the mock. Já jsem vstoupil do pěte nějakého uchyláka. So, what brings you here? Aspoň mu nakradu. Evelyn Parker. Need to know where she is. Step into my office. Ježiš, nepřibližuji se ke mně. Fuj! Many girls come through here. Je pryč. So, Ježiš. But let me put it to you this way. I believe in giving each of them the personal touch. Ask anyone. I'm more than a chop doc. See, I know what people truly want. To be flattered, praised, patted. To feel like... Like they deserve it. Of course. I can't remember each and every one. Máme ho udeřit. Radši si začne vzpomínat. Even if it's a specimen as exquisite as you. Bouchneme ho. Please set your exquisite. Pak budu nařčen, že jsem
na menšinu zlej. Radši se sednu a kouknu. Kdyby byl normální chlap, tak ho bouchnu, ale jeho bouchnu nemůžu, bohužel. To by bylo hned útok na to BDLM, nebo co to je. To nemůžu. A rád bych ho bouchnu. Best brain dance gear ever, though damaged. Was she here? Poor girl. Tried to help her, I did. But as you can see, this isn't exactly a state-of-the-art facility. To je ten prsták, no. Jsem si to myslel. Hm. To je on. Tebe, nedrbej se těma prstama. On má tak dlouhý nechty. Kam je všech? Všude, ani nechci jít. Nezajímá mě. Get to the point. No, ukazuj mi ty nechty aspoň. Ah, yes. Well, I haven't the faintest idea. Já teď po něm něco budu chtít a on řekne, když mi dovolíš dva prstičky strčit, povím ti, co chceš vidět. A ona bude muset. Tam budu mít na výběr ano, anebo ne, jako neúspěšná mise. Tak zvolím ano. No to nechci. Udeřit, ještě slova, utratím já tebe. To nemůžu. Takhle se si... Ale udeříme ho. Já ho udeřím, ale nebudu se na to koukat. Jakože to nedělám já. Dělá to ví, nedělám to já. No. You are scum. Pathetic. A waste of words. I'm a hero. That's a great putting you down. Two beefers from a BD studio took her. Didn't even know their names. A hned to za sebe vymáčkne. A ještě. They mentioned a moth of all things. Virtues with the death's head. Said she'd be good for the moth. Need air. I'll be outside. Proč tam vidím ty nůžky? A to není důležité. Já se kouknu, jestli mu něco můžu černout. Máme něco... Bouchačka. Ploskolebec. Ploskolebec. Co to je? Ty tanga nechci, ale... To vypadá na dva druhy otvorů. Já radši nebudu ani se koukat. Já na to fakt úplně normálně, neuvěřitelně civím. Ne, už nechoď k tomu zrcadlu. Víme, že jsi nejkrásnější. Hned po největší čarodejnici. A tady ještě chtěl něco sebrat totiž. Tady je nějaká lékárnička. Ne, ne. Jak se otočí od 180 stupňů a koukal jsem úplně na něco jiného. Tam je to vždycky napsaný. Jsem koukal, jenom by to nebylo napsaný zrcadlo. Vrobkové dildo. Já chci to vrobkový dildo. Tak, mám ho. O, to bude paráda. To prodám samozřejmě, to nemám úmysl. To někam používat. Abyste si nemysleli. A vy si nemyslíte, že? Já si to nemyslím.
To si nemyslete. Já bych jako že ne. Dobrý, tady jsem ukradl, co šlo. Rychle pryč. Jo, co s touhle ženštinou? To bych měl asi vzít, ne. Nebo ne, potřebuji. Asi nepotřebuji. Já ji tam nechám. Ať si pomůže sama. I let her go back to clouds. Could have stopped her, but I didn't. Losing our cool won't do us any favors. It's tak je to budoucnost. I'm cool. Tady, ta je drsná. You don't know that. And I'm sure as hell not gonna squander precious minutes we could spend looking. Only lead we got's an XBD. Where's that get us? We also know we're looking for something related to the Death's Head. Better than nothing. I don't get your optimism. Still sounds like a big fat nothing to me. Need to figure out where they're scrolling this stuff. Gotta be a rat hole of some sort. Doubt they do much shooting on location. Yeah, gotta be somewhere quiet, out of the way. Could be we'll see something to point us in their direction and one of their virtues. Ugh, have to be real gonks to leave a clue. Got a better idea? Matter of fact, I do. A domain called Pleasures of Night City. There's a twin of it on the dark net. Every kind of thing goes on there. Might stumble on something useful. Let me think for a sec. No fixer in Westbrook. I'll drop her a line. V, fixers don't hand out information right and left. Done a couple of things for her. Not that she owes me, but let's see what she has to say. Meantime, see if I can't find something on the NCP domain. I'll wait in the van. Tak já si tady pozbírám. Jsem na to už masně koukal. Karty. Bude ze mě karbaní. Autíčko, tam svítí něco. To asi nejde sebrat. To je nějaký displej. No, to moderní vozítko. No. Ježiš. Skoro nešlo otevřít. Nějaký poruchaný dveře. Ježiš, málem co se napích. Ježiš, ono to upadlo. Koprem do toho. A sakra. Kde tam letí auto? Hezky, tak bych se rád proletěl pak nějakým autem, to jsem ještě nedělal. Ray Tracy, to ještě není, ale přijde. Tady je to Kamura, já musím jít dovnitř. Říct si, že jsem vyřešil toho prsťáka. Ne, já scháním jednu psychovizi, to je lepší. Looking for a brain dance. Oh, any particular one? Logo on the casing? I'm waiting. A death's you wanted to say something? Whoa, now. That's quicksand. So I would advise caution. Can you get me one of those recordings? No. But I have a pretty good idea who can. Who'd that be? Does us... What is it? Na Yin Kyong Street je obchod. Thanks, Wako. Tak, to jsme dořešili. Jak se mi krásně staví toho cyberpunk bojovníka nohy. To musím ukázat, vypadá to pěkně. No. Má dvě nohy, tak teď už to půjde rychle.
Teď už se bude stavět tělo, pak ho uvidíte, bude vypadat moc pěkně. Something that'll keep you wet, Bobby. This one do. Use your imagination. Looking for something special. A brain dance to really. You mean smut? No. More hardcore. Uh-huh. Won't find it here. But there's a guy on Jig Jig Street, has a whole lot of peculiar flicks. And I mean peculiar. Já si neumím vybrat, který z nich vypadá všechny stejně. Nechám si poradit od prodavače. Looking for something special. Něco speciálního, něco hodně velkého. You mean smut? No. Ještě něco drsnějšího. Won't find it here. But there's a guy on Jig Jig Street, has a whole lot of peculiar flicks, and I mean na Ying Ying Street. A co máte teda? Got anything that might interest me? Půjdeme na ten Yin Yang Street, ale můžeme se kouknout, co vám nabít. Chránič. Před nudou i špatnými rozhodnutími. Veteš. Dej do toho srdce. Pilomens 3000. Doporučuje 9 z 10 instalatérů. No, vždycky přijdou, my vám opravíme tu vodu, nainstalujeme vám pračku a tak dále. Beteš. Jsou nějaký ty venušiny kuličky. Půlnoč, nějaká romantická četba. Není to kompatibilně s mým softwarem, takže si asi nic nepřečtu. No, voloviny to má. Tak dík. My jdeme radši na ten Ying Ying Street. To je hezký. Já se kochám texturama. To bude asi ono. Popular Street bude ten Yin-Yin Street. To je populární ulice. Myslím si to. No tak asi ne. Jsem blbě. Tady to je. Jednička. No jo. To je ono, to je Yin Yang Street. Čím to zase směřuje do toho výtahu? Vždyť jsem, ne? Na té ulici. Se tady porozlídnu. Mě zajímá, jak to dá do pusy. Teď to bylo normální, ale jí to tak trošku levitovalo. Hey Johnny, co pak tady děláš? Here, kitty, what's the rush? Jsi taky potřebuje, i hologram si potřebuje odpočinout. Já jsem evidentně zatím blbě. To je divný, ale do výtahu jsem dal?
Možná je to pod tím. Dolež. Jasně, tady. Untouched. Raw. Ten dealer. I'll come back some other time. Betting on it. How about you? You buying or just gonna stand there like a pig undercover? Chci speciální psychovizi. Plně něco magořinu. Looking for BDs. A particular kind. Particular? You a badge? Scháním péčka. PVčka. Give me the best of the best. Ones with the death's head. Didn't know I was dealing with a connoisseur. Death's head will cost you, though. Žádná sleva nebude? Malinká slevička. How about a discount for your newest customer? Only give regulars discounts. If you're short, then fuck off. Tak co máte, kouknu se. Got anything that might interest me? Něco zajímavého. Obvaz. Když budu krvácet, tak se to může hodit. Rituální mísa. Vinylová deska. A není tam ten Johnny? Asi ne. To je ze zašlý éry. Zmažený svrtěl. Psychovize. Nelegální. Aha, to jsou takový ty. To se načte a pak. Ale je to nelegální. To byla nějaká psychóza. To nevím, jestli chci. Hardcore bez končetin. Film o filmu. Zácný. Bonusový materiál. Mě by zajímalo, jestli tady jsou třeba nějaký takový, že si koupím, načtu si to a hraju virtuální hru nějakou. By tady taky něco takového. Nebo jako v rámci DLC třeba, že tady budou takový. To určitě tady bude. No to je asi to, co potřebuju. Ne? Balík, no to není. On to tady nemá. Jsou obyčejné věci. Tady není žádný psychovize. Where do you get these scrolls? People that make these? Obsessed with privacy. Never even occurred to me to ask where they're from. To which caution, I probably owe the fact that I'm still alive, talking to you. Hey, Michal se ptá, jestli to má stejně dobrou hratelnost, jako třeba Zaklínač. No tak nejlíp poznáš sám, když se na to budeš koukat. Kup si nelegálně psychovizi od dealera. Tak má to tam, nebo to tam nemá? Já jsem to tam nenašel. Nelegálně. To bude ono. To je tohle. Protože asi to je ono. Tohle bylo napsané nelegálně. Zácné. Tohle je nelegální psychovizi. To bude ono. Tuhle koupím. A co kdybych si koupil tohle? To je taky nelegální, tam je vykřičník. Asi jsem měl koupit tohle. A to je za 1000 papek, tam to bylo vidíš. Já ji koupím taky. Máme dvě nelegální psychologie. A tak za 1000 určitě jsem měl koupit. Tu dražší. Ale já vyzkouším mi tu druhou. Takže jsme nakoupili, tak díky za nákup. Takže byly to tyhle ty voloviny, no. Já se kouknu, co má tady, že bych za to něco čorl, když jsem tolik utratil, když se mi to třeba vrátilo. Možná jsem nějakou tu psychovizi mohl čornout. Tady.
Hop in. Já to asi budu muset přesunout na ten SSD disk, ono se to zasekává. Hey, V. Let me get everything prepped. You make sure the wreath's snug on you. You'll watch while I edit in real time. The old one too. To už budeme dělat psychovizi? Ready when you are. I want you to describe what you see. Might catch something that is. Tak jsem na to zvědavej teda. Co to bude? Kterou jsme pustili? Asi tu za 1000 babek? Se zatím koupil. Furt ještě nohy. Se dostáváme do kolen. Jinak jsem si všiml, že Karel se stal Vařanem exkluzivním na Skopman TV, tak díky. Ježiš. Jo, já si to budu muset přetočit a přepínat kamery a zjistit něco, jasně. Tady někoho umočili. Mám zjistit, kdy to bylo natočené. Teď se jde přepínat ty vrstvy. Nějaký vedlejší následky z toho měl. Pest magořila. Zmagořil. Se točíme zpátky. Vezmeme si to postupně. Editační režim. Kdy tam vzali? Jeho. Toto chlap. Přinutili ho si sednout. Poutali ho. Dělali na něm pokusy. See anything? Nothing useful or important? Try switching layers. Jo, to je za chlapa. To je nějaký silnější. Černoch vypadá. Tady by to možná na tom displeji bylo vidět, kdy to bylo dělané. Vše konec, já se to musím vrátit. Když tak pak změníme vrstvo. Přetočit zpátky. Pauzu. Musíme změnit vrstvu. Možná, že v téhle vrstvě toho uvidím víc.
Tady něco dělám. Co tam nastavuješ? Hele, tamhle je displej z jeho pohledu. Vytační režim. To je tepelná vrstva. Tady máme nějaký zdroj. Radio's turned way up. Probably to drown out the screaming. Pustí rádio, aby to nebylo slyšet, že řve. Heard shit like that before. Sounds like scabs to me. To rádio. To jsme prošli. To pustíme dál. Jak to namačkovat zase? To máme. Ordinary box. Decker, Tanaka and Rogers logo. Krabice, ale něco je v ní. Standard for a trash heap. Tak to pustíme dál. Nám ukázal jeho obličej. Konec záznamu. Ještě to přehrám zpátky. Mně něco uniklo, něco důležité. Tady možná. Can't beat that rich synth cough aroma. Cheap shit. Cold too. Mm-hmm. Fuck a slice. Něco mi tam furt chybí. Nějaký vrstvě to bude. Tak to hlavně, hele, co pak to je? Lanterky, aha. Krabice. Tady
něco svítilo. Se tam jdu podívat, to bylo hned na začátku. Tady se prali. Oprali. Chyběl ten začátek. Nevím, co tam bylo. Ordered recently. Nedávno. To by mohlo být časový ten. Vodítko, kdy to bylo. From the day before. Pizza looked fresh though. So? Means someone's grabbing. Takže nakonec díky pizze jsme zjistili, kde se to stalo. Pizza shares its DNA with styrofoam. Nobody's gonna schlep across town for it. Okay. We're looking for an electric core power plant located near a Bucca Slice. EC used to have a big old complex in Charter Hill. Bucca Slice checks out too. How can you be sure though? Až budu připraven, jak to můžu zavřít, protože to hlavně už mám, tu pizzu. A už asi nic dalšího nezjistím. A možná jo, ale už to není asi tak podstatný. Tohle už jsem zanalizoval. Tak to zavřeme. Myslím si, že to stačilo. Old electric core power plant in Charter Hill. Gotta make do with that for now. And I'll stick around for this school. Řešíte Mass Effect, vyjde. No, vyjde celá edice, všechny díly, ale bude bez češtiny, že jo. To je jasný, to nemělo. Ale bude to fajn. A dokonce v květnu to vyjde pro Next Gen, PlayStation 5 a Xbox Series. To asi budu streamovat. Mass Effect. Co? Když to je hodně kecací. Uvidíme. Vojtěk už si to přeobjednal, no. Tohle má modernější engine, než měl Zaklínač. Ten měl, myslím, trojku Red Engine. Tohle je čtyřka, no. Let's get going. On our way. Capitalization on the order of some 2 trillion, but do we accept these jaw-dropping numbers as the product of healthy competition? Still can't shake it. That virtue sample we saw with the death's head moth. All they scroll is snuff. Then stop it. They'd have to be utter gongs to waste her on something like that. Elizabeth Kress, former. What do you mean? We're talking about a girl who's not only a natural at what she does, but also has got a doll's implant. I mean, that's not a package you find lying out in the street. Rosalind Myers. Surprise, surprise. Militech's former CEO. Responsible for over 60% of contracts. The NUSA is far and away their largest customer. Though in truth, these sales amount to no more than hidden government subsidies. Po streamu to asi přesunu zpátky na ten interní SSD disk místo toho externího, co teď mám připojený k PlayStationu. Protože to sice nemoc často, asi 3x, ale škublo to a myslím, že bych to jinak nedělal. Uvidíme, co to má blíž. A přece jenom se to bude rychleji načítat. Přece nemám moc místa v PlayStationu 5, ale se nedá nic dělat. Tohle hraju pravidelně. Kdyby vás tady zda jinak nebavila, tak se dá přeskočit. Přeskočit jízdu, ale to je škoda, ne? Se kocháme krásné města. Za chvíli tam budem. A ještě tam hraje hudba. Fiction.
Michal je na Mass Effect zatím opatrný, protože jak víme, tak je od EA. A to mě připomnělo jeden vtip, memečko, který jsem teď asi včera se ho někde viděl. Tam byla taková jakoby pohovor, přišel do jedné firmy týpek a seděl u stolu, naproti němu seděl člověk, který ho přijímal, eventuálně koukal do životopisu a říkal, tady máte napsanýho, že máte tady hodně zajímavou část života, kterou jste prožil, ale nenapsal jste co? A on mu řekl, to je placený DLCčko za 5 euro. A on řekl, skvělý, bereme vás. A on odcházel a na těch dveřích bylo napsaný EA. Přijelo EA. Jo, a si to udělal 500 smíchů. Všichni se smáli to. No, a to je jenom, jak abyste věděli. Docela dobrý memečko to bylo. Whoever they are, I need their help. And quick. Otherwise, I'm screwed. Figures. Wouldn't expect anything less from a merc. Great, I'm glad. Now can we go? Find us a way inside. I'll hang back, scan the subnet. See if there's any blueprints of the complex lying around. Join you as soon as I find something. Let's link on Hollow till then. All right, going in. Tak, a teďkon, já nevím, jestli máme, dostaneme se do hlavní, půjdeme tam, to bude střelbáci, jdeme to udělat. Corporation Electric, tam budou nějaký roboti, to je jasný. Ještě je Electric Corporation. Já, mně chybí jedna schopnost. Technická, abych to dal, technická. Můj ty bože. Nemám tady nějak... Nová úroveň, hele. Možná, že si můžu dát technickou třeba. Je to tam píšou. Technická schopnost. A zkusíme. To je ta technická, no já mám 6, tak podržím. A tečko? Jsem si to otevřel. Sláva. Jak se vyplatí si vylepšovat postavu. To bylo přímo vidět úplně. Jako asi bych šel jinudy a nějak to přelet. Vždycky existuje alternativní cesta. Proč? Když to jde jednodušší. Já si to uložím. To musíme hacknout. Hacknout. Kameru nemám rád. Prolomení. BD55. Takže tohle. BD55. Je to tam. Máme to nainstalovaný. To jsme tam poslali teď. Takový software, aby se to mohlo prolomit. Teďko můžeme dát restartovat optiku, zkratovat. Zkratujem to. Promiň. Proč to tak bylo to rovná? Dal jsem to do kvůli. Připraveno, ovládání kamer. Deaktivat. Vyprem to. Dobrý, už jsem to asi udělal. Hele, já si dám tu katanu, s tou katanou, to je dobrý. Zabijem to. To velký katanovej vrah. Ještě si mě nevšiml. Kamera je vypadá. Můžu si to sejmnout? Můžu? Není to fakt? To je dobrý?
teď tam nalítnu, mám to savely. Čau. Ne. Budeš se mnou bojovat? Jsme přátelé? Nejsme. Jsem chtěl zjistit, jestli je to kámoš. Není. Tady není nikdo kámoš. Vidíme, jestli to zvládnu tímto stylem. Tak asi ne. Takhle až moc jako ne. To je psychopatický. Ale já to mám uložený. Tak to možná půjde tou katanou, ale... umírněně. Podívám na ten cyberpunk model. Nohy. Zatím jenom nohy. Je to načítá úplně strašně. Já jsem to neměl přesouvat na ten disk. To už bych měl z toho SSD, aby to bylo hned. Tak když on to... No, budu vědět pro příště. Roty. I'll fuck you! Tak možná vyměníme bouchajdu. Dáme. Katana stačila. Tak já taky. Když ty, tak já taky. A když vy, inženýra, tak my. To budete ještě koukat. Dobrý, on uhořel. Ty začnu sbírat věci. Byl zase přetížený. Ty vole, život, já hořím. Mě začal někdo hackovat tam. Mě hackuje. Jsem v plamenech. Který hacker? Kdo to byl? Tam někdo... Jo, tamhle. Ty to hodil blbě ten grán. Je vyřazená ta kamera. Přehřívání, začne to zase. Musím odsaď asi vypadnout, když je přehřívání, tak to se zdrhnout. Co to mluví? Možná ten Johnny. To se přehřívání. Tady mám vidět. To je asi o patru níž, ale... No a teď začínu ho. Tady kouknu, jestli není někdo tady. Mají takový přehled o mě. To vezmu z téhle strany.
otevřít celou to nejde. Mám málo síly. Tak to bude další věc, kterou budu potřeba vylepšit sílu. Tady musím se někam dostat. Dolů. Found a way down. You see my position? Jasně. Yep, be there in a sec. Wait for me. Hey, hold up. I'm close. I'm here. We need to get to level minus two. Bet that's where they're keeping her. Dobrý. Tak jsem to zvládl. To si uložím. Rudo, mám rád tvůj smysl pro humor. Co jsem řekl vtipnýho? Já nevím, ty vole. Řekni mi, abych věděl, co ti přišlo vtipný. Jinak zdravím Matěj. Čau, Matěj. Was that something? A už dohoří, chudáci. Ten jde se brát. By měl nějaký legendárky, já to musím nějakého bosáka sundat, abych získal něco lepšího. No a lékárnička, to se může šiknout. Taká zpráva, zůlte se doma. To je dobrý doporučení. V době koronaviru musí být všichni doma. No, tady vyráběl nějaký opiáty totiž. To je nějaký, no jo, tady jsou chemikálie. Vařili tu RPM-ko, no jasný, to je halucinogen. Budoucnosti. Halucinogen budoucnosti. Já ho nechám dohoře, aby náhodou mi nechytli tenisky kvůli němu. Hacknem se. Tak dáme BD, co potřebuje. 55, 1C, 55. Špatně! Tak je. No já nemám tu dovednost, tak dokonce potřebuji úrovně 9. Ale já to můžu obejít. To se dá obejít. Ty vole, tam je kamera. Nahackujem jí. Nejdřív je sundám. Trošku to tady vyhodíme do vzduchu. Já tu kameru sundám takhle. Až bych ji půl hodiny hackoval, to je jednodušší sestřelit. Kárečky! Vánoce! Když nebyl ten ohňostroj, zrušili ho, tak ho udělám aspoň tady. Musí něco pozbírat.
Ty vole. Ten je v rauši, toho nechám bejt. Neprůstřelné obrazovky. Zkusíme je 1C55. Hm? Ne, 55? Ano, ne. Tak. A teď zkusíme 1C. Bude 1C. Zase blbý. Ale virtuální realita škodí zdraví. Teď jsem tě vyléčil. Ti odletěla bouchačka. Je tady někdo sem jde. Jo, ten moje, promiň. Já jsem myslel, že někdo přišel. Je to fialová, to je nějaká legendárka. My máme ji tam, ale já to tady chci ještě prohlídnout. Tady ještě něco bude totiž, se brání. Tak, a teď tam můžu jít. Asi si to nemůžu uložit, že ne? Myslím si, že to nejde. Nejde. Teď jsem během boje. Stop these fucking games. Look at us now. Still standing. Clear. Keep going. Já jsem přetížený. To jsem si to tak odlehčil. Předtím. Už zase nemůžu chodit. Akorát jsem to ale dostřílel, tak je to dobrý. Takže já se tady pozbírám a zase něco rozložím. Kdybych nebyl taky čorkař, tak nemám problém s inventářem. Tak. Mám novou úroveň. Co mi tam psal? Sílu. Mě chtělo to nějakou sílu, myslím. To mi chybělo. Já si to nechám. Až zase budu mít někde, že mi chybí bod, tak si to přidám pak. Teďkon bych se podíval do toho inventáře. Do 150 je budu rozebírat. Já už chci nějaký pořádný zbraně, tady mám sami takový odstřelovačka, mám dvě stejné. Tak. Tahle má i zelenou tady. To má nějakou jinou. No tak to se nechám. No, už jsem jich prodal docela dost.
vypadají stejně. No, to je stejný. Těch nožů. Ten je dobrý, ten cena. Ruční palice. A ta bude hodně těžká. Mohli bychom zkusit. Ta katana má daleko větší útok, ale... No. Zkusíme ji. Co to bude dělat? No, ve finále ta katana... Tohle má větší. Ale to bude pomalý. Palici je drtit. To by mohlo být zajímavé. Vyzkouším. No. Ježiš, promiň, snad jsem tě neproštěl. Tak já si to ještě jednou savenu. Léčitel Ruda, jo, já jsem mohl vylečit. No. Virtuální realita škodí. Za 5 dnů, za 4 dny budeš mít PlayStation 5, se těšíš, vej. A dobře. Ti to přeju. Tady píšou, získáváš předměny, nic jsem ani nebral. Každopádně mě těší, že to získáš. Musíme jít, asi to jde. Ne, to by ne. No to jde. Tady jsem zabil tohle, nakonec ho budu ještě potřebovat, ne? Nemám ji pro víc podzemí. Co pak Johnny? Back in the samurai days, we'd place ads in this thing, looking for background dancers. Looks like you weren't the only ones with bright ideas. It was a veritable gold mine of women. Zběsilý trip na kyselině. Tak asi jdeme pomlátit. Popadnout. Dáme nesmrtící. Jsme hodný. Co toto je?
tolik kufříků. Čmáranice. Oni tady dělali normálně pitvu. Jo, implantát. Vezmeme si je. Třeba mi je někdo nainstaluje. Budu mít nějaký vylepšení. Sice je to zmrtvole, ale to nevím. Nakopává. Ten mě, by mě vždycky nakopnul. Scavs. No matter how many you stamp out, there'll always be more crawling around somewhere. Figure you've made their acquaintance. Afraid so. Zkusíme ten hack. Požadovaná sekvence. E9. Co zkusíme jako přes E9? E? Jo, když to je na 4, tak já už asi chápu. Proč to nevzal? 55. To je dobře, ne? 55. To není dobře. Vyber kód. Já tam mám vybrat kód. Já se to jednou naučím. Ty lehký mi jdou a ty těžký nějak ne. Asi si vygooglím, jak se to lámání přesně dělá. Vybrat se, vybrat ko. Jak to poznám? E9. To nejde. Musím začít 55. Je to dobře. Potom další kód. Buď E9 nebo BD. Špatně. Tak to bylo to BD. Tam mám pak dvě cesty, ale jak já poznám, která cesta je ta správná? Ještě mám možnost. E9. Ještě jsem měl možnost to namáčknout. Co když to ještě jednou zkusím? Tak mi dal nějak víc možnost? Možná platí. Teď není tu ED, tak zkusíme. Dáme 55, to je dobře. Teď. Zase 55 by to mohlo být. Špatně. Tak BD. To nejde. 1C. Ne. Nevím, kolikrát ještě to budu moci řeknout. Ještě to zkusím. To je nějaký těžký. 1C, nemůžu, zatím můžu dát jenom to BD. BD, 1C, ne. E9. Ne. Pojďte na to přijít se mnou. Tady jsou ty sekvence. Některé sekvence mají víc těch částí, třeba tohle. A to je, možná, že už vím, to, co má víc části, je to správný? Je to možné. A musím být rychlej, ale... Jo, já to nestíhám. Kdyby mi dali víc času. Já na to nakonec musím přijít. Tam vidím ty požadované.
jsem dvakrát dal to bodo. Už já jsem to měl dobře, pak už mi skybilo jenom to 55, že to nemám dostatečně rychle, musím to rychle namačkat. No, když to namačkám rychle, tak to namačkám špatně. Hele, já fakt nevím. Jedna C, 55. Jedna C. Teď už mi nejde 50. Jedna C. 55. Jsem mi odemkli jeden, já potřebuju mi odemkli takhle tři. Hans je nový pařanský čet, díky. Teď už mi to ani nejde hacknout. Musí jít. Ještě aspoň dvakrát to zkusím. Mám šanci se to naučit. Jedna C. Hele, dobrý. Teď rychle BD. Ty vole, já už jsem to skoro měl. No, skoro. Teď jsem byl docela úspěšný. Padesát pět. Nainstalováno. BD. Jednu jsem nainstaloval. Aspoň jednu. No. Tak jsem získal nějaký neobvyklý součástky něco. No. Tolik práce to dalo. Mohl jsem být úspěšnější, ale stejně to pořád nechám. No, ono hackování nic takového není, že jo? Takže taková simuluje to, jako kdybyste fakt hackovali. Musíte zkoušet, mít štěstí, intuici, logické uvažování. Já se musím. Asi mě zabijou, jakože mě asi zabijou. Já mám zrovna takovou tyčku tomu. Ale ona hodně ubírá jako. Ona jako je dobrá. Kdo chce tyči přes hlavu? Já na babu nehraju. Pozbírám. Zase budu přetížený. Já to tady nenechám. Napakoval. Mám jít tam tudy. A nebo tudy. Půjdeme tudy. To je ručiček. Ale tady... Zapnou vypnout světilko. Tady se to stalo. Asi. Ta vizualizace, jak jsem měl, studio přivedli, bylo to ono? Ne, to vypadalo jinak, ta místo. Prostě.
Ale je to podobně. No a já se musím dostat vedle, ne. Musím obejít. Opravdu musím jít těmahle dveřma. No tudy nahoru? Ne, tudy. Nahoru. To je blbost, jo. To je blbost. Možná není. Možná není. Tady ještě musí být nějaký dveře. Tak to zatím. Zkusíme tyhle. Projít to. Se to musím také projít. Obejít to. Technickou schopnost potřebuji. Hele, mě to na mapě vlastně ukazuje, kudy mám. Tak půjdeme, jak mi to ukazuje mapa. Jsem teď nekoukal na mapu vůbec a šel jsem jenom podle tady ty značky. Tak mapa ukazuje, že takhle. Jo. No jo, ale tady potřebuju tu schopnost. To asi nemám ty dva body. Technickou. Co počítač? Nahekovat se do počítače a odemknout si to. Dveře. To bych mohl. Najít počítač, který by mi to umožnil. Tudyhle. Obejít to. Jo, dobrý, hele. Už jdu dobře, nepotřeboval jsem to. Obešlo se to. Tak. If she's recording, you'll scramble her brain. Wait until I cut her link. Tady natáčeli něco. To bych si mohl taky udělat takový vedlejšák. Že jo, stativ kameru mám. O, perk pouliční rváň jsem získal. To je za to, že jsem chodil s tou tyčí. Co pak, Johnny, co si myslíš? Líbí se ti ta postava? Když se vyčistí, tak může být dobrá. Jsou nějaký šváby. Ona měla asi krámy. I šmucik. Jsem získal nový předmět. Koukneme se na tu holčinu. All right, let's do this. Tak ne, te kolik z nosu jenom. Wait for my signal. Here goes. Now! Thank God. Michal složil básničku. Chceš-li? Evelyn, you hear me? Borcem býti musíš tyčí dostatí ti. Když jste napsal, že se to moc nerýmoval, jsem to musel opravit. Pojďme někam, kde bude bezpečno a krásně teploučko. Let's get her somewhere safe. Fast too. Which way? I sealed the doors and managed to power the elevators. Elevators it is then.
Tak, jdeme do bezpečí. Jak se nám tiskne ten cyberpunk model. No už má ty nohy větší. Krásný. Teď jsou to jak gumovky. To ještě bude na dlouho teda. O 12 hodin. Teda. Já jsem dal pomalej tisk totiž. Aby to bylo kvalitní. They taste like shit and make my head spin. But once I start something, I don't quit. From one addict to another, I sympathize. We going in? What's there to wait for? Didn't go through hell and back just to stand in front of a door. Ugh. Tak, to jsme asi udělali. Teď bych si dal nějaký vedlejšák. Nějaký malej, na závěr. Dám vám hlasovat za chvíli. Koukneme se na úkoly. Vyníček. Že máme pokecat s Judy. Že by se šel ještě pokecat. Díky za respekt. Pokecáme ještě s tou Judy, když máme kouce. Kdo si je vítr? Vyšší nebezpečí. A s Judy můžu pokecat příště. No ale možná, že ten úkol ještě nemá úplně dokončený. No ona mě zase vyšle na jinou misi. Kdo se je vítr? To bych chtěl střední nebezpečí na moji postavu. Vyšší to asi nedám. Jdeme ještě pokecat. Mně to nedá, já si musím pokecat. Co ona chce? Je tady hned za rohem. Kdyby byla někde kilometr. Až budu mít něco 3 kilometry, tak můžu dát jinou misi. No. Oh. Díky. Díky za paskojiny. Papírové. She's sleeping. At least I think she is. Her eyes are closed and she's not shaking anymore. I would have already killed her by now if I didn't feel so bad for her. Jsi na ní naštvaná, víš? Proč? You're mad at her. Why? When you asked me to scour her behavioral chip, I was just about done dealing with your shit. Judy, I didn't have any. I know. It's okay. So I don't get why. You'll find out in a sec. I'll show you the virtue I found. Kolik pivíček tam má? Já bych si jedno pivíčko dal. Mám ho v lednici. How many BDs did you manage to rip? Two. Only one of them's intact. Understandable, though. To the rest? Well, they're in the same okay. shape as Evelyn. Show me. Give me a sec while I set the parameters. Guess we'll find out if our doll really did lose her tune. Come on, V. Have a seat. All right, roll it. Data was in pretty rough shape. Not all that editable. Huh. Glad you managed to salvage him in the first place. Needs a second to load. Bez asi nějaká virtuální realita. Quality's lousy, but I did what I could.
Budeš hrát ještě Hitmana? Budu, samozřejmě. Furt slibuju to ve VR-ku, ale nějak se nemám k tomu nastavit to VR-ku. Teď nemám tolik prostoru. No to vlastně nepotřebuji, to je v sedě. Že bys to... Chceš ve VR-ku nebo normálně toho Hitmana? Že bys ho dali zítra. Vyber si, nechám to na tobě. Michal chce být taky megapařan. Jednou bude. Jednou všichni budeme. Je, to je zase analýza toho. Mám najít záznamu nějaké stopy. Dáme editační režim. That is not a... Take a look around if you want. Oh, no. Can't see. That is not of interest to me. Obličej nevidím. Under normal circumstances, that kind of encryption is easy to crack. That is your but one not this job. Time. Whoever she is, the rest she's is got none of your serious concern. Net running skills. Understand. That or someone's working it for her. To vrátíme a něco si zjistíme. Tam něco bylo. Tak, jdeme to přehrávat a budeme si přepínat vrstvy. Michal se stal exkluziv. Oh. Díky, Michal. We will get everything else we need from the virtual. What about his messages? Only if you tady to nějak moc svítí. It's most important that he suspect nothing. Try to be your usual. No, kdo to tam je? It's most important that he suspect nothing. Tohle je zvuková vrstva. Se tady třeba není nějaký zdroj nějakého jiného zvuku. That is not of interest to you. You spin the virtue, you come back here. We give you the edit. Zvuková vrstva nic neprozrazuje. Přetočit zpátky L2. Budu sledovat, jestli se nějak změnila ta zvuková vrstva. Ten věm. Možná, že ty věmy jsou označeny tady na ty časové ose. To je to žlutý. To je taková nápověda. Tam je nějaký věm. A teď to chce přepnout si tu časovou osu. Vrstvu. We need a layout of the whole room. Every single piece of tech I see, security. We need a layout of the whole room. We will get everything else we need from the virtue. What about its messages? Only if you can do it and be parfait bully. Za chvíli přijde další, možná v té další tam. Try to be your usual relaxed self. And if he starts talking about the biochip himself? Změní vrstvu? Jo, když změním vrstvu, tak tady něco vidím. Ohoho. Might not be important. To není důležitý. Maybe, but all of them are from Pacifica. Narrows down our search at least. To není důležitý. And if he
starts talking about the biochip by herself. No, ještě tam je na začátku hned. Možná, že to bude hned na začátku. Tady to mám. To ne, to byla zvuková. Vidím to tady. Dobře, že nevidím do toho obliče. I think I recognize these. What are they? Vive markings. You familiar with them? Not enough to know what they actually mean. Heard of who might use them, though. Nakonec to byl tady tohle. But that's just a hunch. Can't be 100% sure. The spine chilling Netrunner crew? Hard to find because they don't want to be. I wouldn't know where to start. To je nějaký servírovací stolek, jo. Nám pomoct. Looks like I'm going on a field trip to Pacifica. Tak to asi bylo ono. All right, think we got everything. Tak jsme na to přišli. Bylo to hned na začátku, ale už vím, že v těch stopách, ono to je označený vždycky, jako by ta část stopy, kde má být ten důkaz. Pak se musíte akorát toho najít a najít to v té dané vrstvě, protože to nemusí být ty termální, může to být ty zvukový třeba. Tak uvidíme, no. Co jsme zjistili teď. To teď tak dlouho načítá, že já vždycky mám čas se kouknout na ty nohy. Tak, Evelyn k nám nebyla teda úplně upřímná a neřekla nám celou pravdu. You're telling me. If I'd known what she'd gotten herself into, I'm so mad at her. Her only job was to record a virtue. Pretty damn amazing she managed to organize a full-blown heist. A ty musíš ten vykřičník napsat dohromady s tím slovem, jinak to nezjistíš. So that's where you came in. To píše dohromady. She hired you and brought this all on herself. On you two. There's one more recording. Wanna see it? Sure, why not? Nothing can surprise me at this point. To bude další analýza. Je furt něco analýza. Já už si připadám jako detektiv. Budoucnost. To bude hezký model. Jsem dobře udělal, jsem moc zvětšil. Když jsem zjistil, jak má být malej, tak jsem si říkal, takového trpaslíka to nechci. Jak zvětšit model do tiskár? Se software tady. Haitian Creole. It is the Voodoo Boys. Didn't I? Okay, let me see if I've got an auto translator. Meantime, you try to tune into the phone's frequency. See what the other side's saying. Se pibo mají nuje po nuje ve sojono bu. Fok nu pour chance là. Jak de de do. Ben byl zabit. Très bien. Si vous décidez si bon côté que ça me pense, à continuer faire travail. Přepneme se na tu audio vrstvu. To bude lepší. Přetočíme to zpátky. Budeme odposlouchávat. Kaple v Pacifici. Kaple v Pacifici.
Odcházím z dosahu věmu, takže musíme se vrátit. Ten věm bude někde tady. Já to pauznu. Tady něco. Nějaký zvukový věm. To je moc daleko. Mopli, ze pip. Mopli. No to nevidím, je to takové. Mopli, ze pip. Mopli. Ježiš, já jsem v tepelné vrstvě. Já mám dátu audio, teď na to koukám. Změníme vrstvu, to je ono. A já měl pocit, že jsem ji přepl, ale nepřepl jsem ji. Teď říkám, kdy to prdele, ale to nevypadá na audio vrstvu. Should get along fine with your system. I'll install it now. No tak dobrý, tak už asi jsme zjistili. Konverzaci jsme slyšeli. Ujeme v žávěl, ke Silvian admeny nu direct su alt. Ugejom pivon lidé? Très bien. Si vous décidez si sponkujte, que ça me pense, a continuer fait travail. A hezky mluví francouzsky, že? Hezká francouzsky. Okay, Judy, we're good. All right, disconnecting. Se těším na tu hlavu, normálně bude mít to VR-ko. Jak tam seděl na tom gauči, jak jsem ho pak sundal, jak jsem říkal, že to je škodný, tak zrovna takového podobného týpka tisknu. Honestly, no idea at all. Can you give me a minute? Need to go over some stuff in my head. Of course. Zdravím gamera, který hraje na iPhoneu. Je tu nový. Já nějak streamy z iOS nedělám. Got no notion whatsoever. Ale to nevadí. One way or another. Vždyť je to nevadí. Back to that netrunner. Finding her is our biggest priority. If she knows as much as I think she knows about the chip, she can help us out. That you said nothing could help us. Nah, just find us that Juju wirehead, okay? Máme pokecat s tou Judy. Wait, you got any idea how to get in touch with the Voodoo Boys? Listen, I'm gonna run. I'll ask around. Make a few calls. Well, good luck. Hope you won't need it. Tak, díky. Thanks, Judy. No, V, thank you. You're a good person. Evelyn could never see what was under people's skin. If she could have gotten to know you a bit better, then who knows? Super. Things might have turned out differently. Tak jdeme pryč, to hezké by takový nějaký medúzy to vypadá. Tak, jsme to dokončili. Mám zavolat. Ale já bych si teď dal na závěr nějaký vedlejšák. No, máme tu. Nový kšeft v Pacifice. Koukneme na ty kšefty, co tam jsou.
Invent a posta, deníček. Říšník. No víme, že zatím vším vězejí Voodoo Boys. Takže to je aspoň nějaký krok vpřed. Problém je, že teď se k němu musíme nějak dostat. Tak krok zpět. Střední, nejvyšší. Ježíš, má tolik úkolů. Tady jsou zakázky a pak jsou dárek. Co je ten dárek? To mě moc nezajímá. Ten šéf? A já mám nějaký dárek zdarma. To bych zkusil. Když to je zdarma, tak co bych si ho nevzal? Zavoláme si auto. A rovnou jsem si píchl omylem život. To a vezmu si motorku. Už mi jede, hlavně ať tě nepřijede. Stůj! Tak já mám tam asi hlasování. Jo, vykřičník Vote Mezera číslo 0, 1, 2 nebo 3. Tím, že 0 je nejmíň, žádná pařanská hvězda a 3 je maximální. To jsou 3 pařanské hvězdy. Takže pište číslo 0, 1, 2 nebo 3. Vykřičník Vote 0, 1, 2 nebo 3. 0 je hra s nejnižším hodnocením, 3 s nejvyšším. A mezi tím máte jedničku samozřejmě a 2. Jo. A já udělám tady, vyzvednu si tady ten dárek. Příště bych zkusil vedlejšáky, abych nejel furt hlavní linku. Máme tam milion vedlejšáků, to je to taky zajímavé. Takže uděláme nějaký kšefty, ty mě třeba vylepší a tak, jo. Má to taky příběh, ty vedlejšáky. Já furt něco dostávám na kšeft. So I'm unable to determine the precise location. Where'll it be this time? Trash processing plant? Deserted in-cart station? In the south of Japan town, there is a street market. It is on a footbridge above the main street. Use the elevators. It is easy to get lost. I am on my way there. Do not make me wait. That is not. There's a saying in action. Nebo to bude ten dárek? To bude. Není to ten dárek? Jsem mi zase zrušil ten úkol. Šéf je hotový, starý známý. Mě napsal. To je takový, vždycky se přepne vám ten úkol. Přitom jsem si ho nedal, aby se přepnul. A pak máte zase úplně nějaký jiný. Já jsem dal sledovat ten úkol. Nedal jsem ho, mám ho ve sledování. Jo, to teď k tomu patří, k tomu dárku. Mám získat do síťaře program Pink. Dobře. Takže ten hovor toho Okamury, ten patřil k tomu úkolu. A teď jsem to přejel.
Zamčeno. Hey. Tam musím nějak dostat. I'm Claire. You might not remember me. Bartender at the Afterlife. Uh-oh. Forgot to close my tab. Bar has a buzz about you lately. As the merc who's reliable, gets things done. And since I need help. Okay. Need a driver for street races. Drop by my auto shop. I'll tell you more. Your garage. Where is it? In Arroyo, on Valley. Then we'll set us down on strip. All right. Try not to. If I'm not there when you arrive, just hang. I'll show up after my shift at the after. Okay. See you, Claire. V, a vehicle of mine went dark near your position. Fine. Keep an eye out. For unknown reasons, the coordinates came through corrupted, so I'm unable to determine the precise location. Oni mi píšou tudy. No. Domluvíme se s dětmi. Is there something you want, loser? To máš drona? Ovládáš něco? Jde to líta. Já tě to sestřelím. Nevidím to. Máte pro mě nějaký bug? Posílá mě bug. So you are V. I'm sure you heard what happened. Real shame. She left a demon for you. A gift from beyond the grave. It should work on any third gen deck. Okay. Glad to grab a demon always. You could test it now. Ona hraje a má tam načítací obrazovku. If you'd like, that is... You forgot to spit on me. To je dobrá pařba tohle. Run and gun. A kde bylo to gun, to jenom běželo přeskakovat s koním. Co je s tím obukačka? Jo, to na prodej, že můžu něco koupit. Já potřebuju ten ping program. Tak se kouknu, co máš na bice. Třeba to tam budeš mít. Yes. Pink. To, že mě tam vykřičí. To bude. Je tam cena nula, nic to nestojí. Mám to. Já jsem to asi čoro. Proto mě to nic nestojí. Mám se v inventáři hned tím vybavit. To zkusíme. Jak se dělají ty pingy. Inventář. Cyber panel. Instalace rychlého hacku na Cyberpanel. Pokud chceš nainstalovat rychlý hack na Cyberpanel, musíš ho nejdřív vybrat ze seznamu. No, to je ten s vykřičníkem. Vymazání paměti. Žádné předměty. Pustit. Já to takhle nechám. Jsem ti? No, nebo nejsem. Tady jsou modifikace a tady je ten cyberware. Myslím si, že jo, že to je takhle. Teď to musím nahrát do kamery. A... Že se
jsem si nahekoval prolomit to. E9 bude. Takže nejdřív takhle, no, E9 a jde ti rychle budu najít, kde budu. Ty vole. Jo, vybrat řádek a potom, kde bude to budu. No to nemám. Tebe to nepodaří. Tak, půjde to znovu hacknout? Půjde. Naštěstí tady, protože to je důležitý úkol, dají prolomení hned za pár sekund. Někde to trvá třeba 10 minut, tak to už se neprolovíte. Takže můžu zkoušet znovu. Lehčí, 55 E9. Tak to je tohle, 55 E9. To by mi šlo. To byl lehký hack. Když tam je nějaký 5, tak to já vůbec nedám. Tak. Navigace a instalováno. Teď dáme... My tam potřebujeme nahrát ten hack. Mám to... Mám to... Prolomeň. Zablokován. Vyprouzané. Zahájit odvedení pozornosti. To nechci. Já tam chci nahrát ten hack. Zkusím tohle. Ovládání kamer. Se zrovna tam hackuje, tam vidím, to taky asi není ono. Odvedením pozornosti, jaký blbost, jak tam nahrám ten hack? Já musím možná přijít k tomu. To vypnu. Já jsem to vypnu úplně. Jak tam nahrát ten hack? Na to přijdu. Prolomí nepřátelské označování, ovládání tam. Aktivace, to vypnu. Prolomení je zablokovaný. Změna cíle, taky ne. Nahraj ping do kamery a najdi přístupový bod. Musíme najít přístupový. Ještě já se tam... Divný. Co mi to tam nápovědí? Když máš nainstalovaný serverplane, tvůj skender ti poskytne dodatečné rozhraní. Odlákej stráž pomocí rychlého hacku. Takže zkusíme odlákat. Tak zavedeme odlákání pozornosti. Tak. Tečkon. Vzdálenou deaktivaci. Asi to musím deaktivovat, abych ten hack nahrál. Kamera už je hacklá, ale já to tam potřebuju nahrát do tebe. Můžeš vždy jen jeden hack, střídá se to vodorovně a svisle podle toho, co vybereš. No, ale teď řeším, jak nahrát ping do ty kamery.
Počkej, nenahrává se to jinde? Nějaký panel? Ne, na ní. Já jsem mi čorl ten ping a ten potřebuji nahrát do toho. Jak se to tam vkládá? Nebo musím do jeho počítače? Ne. Přístupové body jsou tvoje cesta do lokálních sítí. Přístupový. Ty vole, to hackování teda, to mi vůbec nejde. Zkusím ještě odvíc tu pozornost. A teď se točí jako blázen. Počkej, data. Možná, že to bude někde. To je průmyslová kamera, porucha, převzetí kontaktu. Zase tady někde. Já nevím, jak tam nahrát ten ping. Odvedení pozornost. A mě to ukazuje, že to fakt jenom to hacknu to. Že se to dohackne. To je divný. Já pokecám radši tady s tím typem. Ten je zažraný do hry. Já se jí zeptám. Já se snažím vám hacknout kameru. Ukradl jsem vám ping, ale neumím to tam dát. Můžete mi to poradit? Nebo to udělat za mě? Ten nejdůležitější řádek v chatu Ruda vynechal. Fá? Taky máte, podívej se do chatu. Musíš si ten ping vybrat v inventáři a přidat do kolonky rychlého hacku. Tak jo. Já jsem ho neměl vybraný v inventáři a tak to bych hledal ještě dlouho. To znamená tady na tom cyberpanelu. Mám... Já ho nemám. To je tady, to musím mít, jasně. Zkratovat a restartovat optiku. Já jsem myslel, že takhle, takže takhle. Oho. Vymazat paměť. Pak nemám tady. A můžu nahradit tenhle tím? Nemůžu. Můžu. Tak, restartovat, zkratovat. Tady mám. Vymazání paměti, ping. Takže takhle. A teď to půjde. Teď je tam ten ping. A víš, že já jsem si myslel totiž, že v té velké, to je to, co mám nainstalovaný. Ne, to bylo to, co mám v batě. Nainstalovaný mám jenom tam, ne, málo. A teď už to půjde. Teď už to mám. Sláva! Po půl hodině. Teď se napojíme. A já se nakonec stanu dobrým hackerem. To chce jenom všechno čas. A je 55. Jak to? 55 dávám. Nejde. Teď 55. Blbě. Sakra. Zase to nevyšlo. Můžu vždycky vybrat vodorovně nebo svisle. Jenom jeden řádek, že jo? Tak ještě jednou se napojíme. My to nakonec dáme. Takže. Jedna C. Zkusím tady. A teď. 55. Nemám 55. Nemám. Teď. Chyba. Neúspěšný. Zase blbě. Pinky je rychlej hack. Zase. Jednace. Tak tady. Jednace. Proč mi nejde? Pak jde jenom ten vodorovnej. Už mi nejde tenhle ten řádek. Tak takhle a pak mám 55. Ne, já tam mám jednace teď. A teď 55, který jsem se už zrušil. Tak tohle 55. Jo, ha, ha, ha.
Nakonec mi to vyšlo. A to nebyl úplně lehký hek. Byl těžší hek. Šéf je hotový, dáreček. No, sláva. Tak je to heklý. Tak můžu jít pryč. Podařilo se, děkuju. Pařani mi poradili. Já bych to nedal jinak. Já jsem si to nenainstaloval. A děkuju, máte to heklý. Nemusíte mi děkovat. Super. Já jdu dolů. On měl respirátor, že? Dobře dělá. Já si to ani nezasloužím to. I blbec by na to přišel. Ne, já jsem si myslel, že ho mám nainstalované a on byl v inventáři volně, tím pádem mi to nešlo samozřejmě. To je blbost to bylo. Máš se mnou problém? Could always be toss him an anti-whiff tablet for this smell. 15% off, or I will not buy. And they call nomads thieves. Fine. You got it. Teď mi jde zase hlavní úkol setkat se s Takemurou. A to uděláme příště. Já se musím pokochat to, tou stavbou toho města. A to je hezky udělaný. Ale... Tamhle velký satelit. Zajímavé je, že jsou fakt tady natažený dráty, ale v budoucnosti a dráty, když je všechno bezdrátový, je to takový divný, že? Tam na zastávce nějak. Ale občas je tady i příroda. Tak jo, tak já to sejvnu. Příště budeme pokračovat, jdeme dát razítko. Tak jsem si zastřílel, zahekoval. Co jsme ještě dělali? Ještě jsme dělali ty analýzy detektivní. To, no, noktovizor nebo co. Zvuková vrstva. Příběh. Navštívili jsme i takový, viděli jsme nějaký dilda tady. Bylo to zajímavý, takový namíchaný. Tak, to byl teda 10. Příště už bude asi ta verze 1.1.2. Ale šlape dobře i tahle. Jak jsem říkal, přesunu si to radši interně, aby jsme dlouho nečekali při načítání. Koukneme, jak jste hlasovali. Takže jeden pařan byl pro dvě pařanské hvězdy, ale 7 pařanů bylo pro 3, pro maximální 3. Krásně. Jinak já tady mám nastavený ten mixák, to vám si to, jak mi tiskne ta tiskárna, tak teď je krásný ticho, tak to jde slyšet. Já tu mám redukci šumu, když ji vypnu. Slyšíte? Tam ten šum. Takhle šumí ta tiskárna. Ona nedělá už kraval elektronicky, ale to chlazení, ten větra, ten pšš, takhle zněl PlayStation. Jo, ten 4 Pro třeba. A když zmáčknu ten filtr, tak je ticho. Takže proto to neruší ty my streamy. Ale tam to by se odfiltrovat nedalo, ta původní deska od ty tiskárny 3D. Ta byla moc zvučná. A tahle normálně můžu tisknout a streamovat a je ticho. Že takhle nic neslyšíte. Ověřte mi to. A takhle jo. Ale jenom šum. Tam to dělal. A to nedělá takhle. A to by se neodfiltrovalo tamtej. Ale tohle, to jde odfiltrovat. Tak, a my jdeme dát ty 3 hvězdy. Je to tam. Krásný. Já vám děkuju.
A tak, aby byla vidět ta židle, Cyberpunk, kde to je napsáno? Musím se s tím vytahovat, však. Tak, já jsem si udělal miniaturu, kdybyste nevěděl. Jo. Koukneme se, jak to tiskne. To bude fakt hezká postava. Kterou kameru mám zvětšit? A to jsou ty příkazy, ty jsou tady napsané. Kamera P, kamera Z. P jako předek, Z jako zadek a B jako babiš. B jako bok, z boku přece. No, nejzajímavější je asi tahle. Tady ty nohy jdou dobře vidět, tam jsou zakryty. Tak se koukneme víc na kamera Z. Já tady normálně taky napíšu. Vykřičník, kamera Z a Enter. A ono se to za chvíli se to zvětší. No tak teď už to vypadá nadějně, že jo? A vemte si, kolik se na to vyspotřebovalo zbytečně materiálu na nějakou lešení, jo? A tohle. To furt čekali a furt nic. Po 5 hodinách teprve se začaly dělat chodidla. A teď už to bude nadějný, teď už to bude vznikat. No a je 11 hodin, za 2 hodiny se to má vytisknout. Počkej, 11, ne, za 2 hodiny. 11, 2, hodina je 12, no jo. Za 2 hodiny by to mělo být dokončený. Teď to půjde hrozně rychle. Kdybyste to chtěli pozorovat, tak můžete na kanál Skopin TV. Tam to poběží. Já to budu, asi teď se tam přepnu a budu to pozorovat. Ještě tak vám to můžu. Ještě vám můžu jednu kameru. Kouknout se, jak to vypadá ze předu. Já mám ještě pohyby. To udělám. Je tahle. A já se jdu na to mrknout. No tak bohužel jako ono to fakt jako zatím moc vidět není. Protože se staví nohy, které jsou zatím. Takže nejlepší je ta kamera zadní. Ale až potom půjde tělo, tak už nebude mít lešení. To už bude víceméně krásně vypadat i zepředu. Jo? A ten obličej, to bude pěkný. Ale teďkon ty nohy, ty nejsou ještě tak záživný. Ale to pak přijde. A to bude fakt krásná postavička z Cyberpunku. A tyhle ty postavičky, kdybyste chtěli, jak vám budu moci i vytisknout. Jo. A možná, že to bude i za ty paškoviny, no, tak to se vyplatí. A hlavně uděláme malování. Musíme vymyslet, ještě Laru máme, tohle máme ze Zaklínače. Ještě Geralta. Geralta uděláme taky. Tak. A to je asi tak všechno. Ještě dáme poděkování. Tak já děkuju pařanským členům za podporu. Už nepotřebuji to razit. Vidíte, že bych vám ještě dal na čelo třeba. Adamisko 75, François Cibulka, 2K Karel, Tatkin, Jakub Šuma. To jsou všechno bronzoví členi. Díky za podporu. Pařanský Silvři Stříbrný, Peter Porchius, Narkotik, Jirka CZ, Jiří Kinner. Díky. Tak tady máme Goldy, Strider.cz, podívejte se na ringohraní blogspot.com a potom ještě Radovan Keller.
Tak. Ještě vyjedou nám tady ty Star Wars titule. Super četař Jakub, tradičně. Follower Vlasty. Nový pařanský člen Hans Suchý. A měli jsme tady upgrade ještě. Mám pocit. Měli jsme. A díky. No a děkuji Karlovi, který se stal na Skopin TV. Exkluzivně. Díky. A děkuji vám všem. Hezký. Zítra ani jsem nečetl, jak jste mi odpověděli. Chcete toho Hitmana dát? Chce to normálně, ne. Ve VR-ku dáme příští týden. Já jdu zítra darovat plazmu. Tak já bych byl moc napíklý. A ještě ve VR-ku to už by bylo moc. Dáme Hitmana, ale dáme ho normálně. Ve VR-ku dáme příště. Jo, a bude. Dočkáte se. Tak dobrou. Dobrou noc, ať vás blechy štipou celou noc, se říká. Nebo štěnice. Není to, ale nepřeju, ale přeju splidnej, nerušený spánek. Nejlépe u 3D tisku. Jo, já si to jdu asi pustit s tou hudbou taky, relace. Budu koukat. Dokud neusnu. Nesmím usnout, aby to nebylo puštěný do rána. Končíme to, až se to dotiskne. Co to blíží. Tak zda se pás, já vám ještě posílám odkaz, kdybyste se nemohli usnout a chtěli koukat, jak se to tiskne. Ahoj.